letních měsících je rehabilitační centrum místem, kam zavítají nejen příbuzní našich pacientů, ale i turisté, kteří v Beskydech hledají příležitosti k odpočinku a třeba i k novým zážitkům. Milovníci kulturních akcí si jistě nenechají ujít prohlídku našich dvou galerií, kterými se sotva může na jednom náměstí pochlubit i lecjaké větší město. V galerii Lara vystavoval v červenci své fotografie pan Bronislav Novosad z Kunína. A protože svou výstavu nazval Toulky po Bílých Karpatech, muselo se něco z Bílých Karpat objevit i na jeho vernisáži. A byla to autorova neteř Radečka z Horního Němčí, která ve slavnostním kroji všem přítomným zaspívala několik krajových písní. Snídaníčko zjedlo, na javor pohledlo, orla uvidělo, orla uvidělo, ach orli. Kde jsou krávy moje, já jsem jich neviděl, jenom jsem mi slyšel, jenom jsem mi slyšel. Každopádně ty fotografie z Bílých Karpat reprezentují hlavně oblast okolí Velké Javořiny. Je to oblast Strání, Květné, Horněmčí. Dá se říct takové srdce, které je spojeno s dolněmčanskými loukami, horněmčanskými loukami, pralesem Javořinou. A samozřejmě krajina a její součástí jsou lidé. Takže vy na těch fotografiích uvidíte i, dá se říct, zachycení těch krojů, zachycení toho života. A snažil jsem se taky podchytit to, co mnohdy člověk potká a pozná teprve tím, že se po těch horách toulá sám. A jak je na našich vernisážích zvykem, mohou přítomní návštěvníci vyslechnout slova autorů přímo u konkrétních děl. A bylo tomu tak i na druhé prázdninové výstavě. Výstavě obrazů Tomáše Provazníka pojmenované Cesta ke světlu. Ta trvala až do poloviny září. A tohle se tež probíhlo. To jsem prostě zkoušel zase. Jste prostě štěte za. To pozadí jsem takhle načmáral. Srdcovka, to je takový andílek a právě tež to mám tu strukturální hmotu. Mně se to líbí, jak tam nanesu barvu, potom to vytřu. Jo? Takže to vytvoří takový krásný relief. Ale ten se mi tak vlastně povedl, jo? To je takový, mám ho najednou takový srdcový list. Nyní budou v galerii Lara vystavovat tři ženy po sobě. Jako první to je od 16. září Lenka Dobijášová ze Štramberka. Od 28. října pak následuje výstava Petry Nitrové Galové, kterou autorka nazvala Ochutnávka z mé tvorby. A k závěru roku vás pozveme na jubilejní 50. výstavu v galerii Lara, které se zhostí Milena Kantorová. Vernisáž je naplánována na 2. prosince.